samozřejmě vykazuje těch není mnoho. Takže já tady přečtu ten podnět na základě mého celého trestu stíhání bylo zahájeno. A proč jsme tady vlastně přišli, já přečtu jenom ty části, které se vztahují v naší kauze, to znamená těm koncům, ne už těm politikům, že to není předmětem projednávání. Takže 16.8.2004 pochází podnět zahájení trestního stíhání vyžadovaných osob pro podezření do zločinného spolčení. Krajského státní zastupitelství byl předán 19.8.2004. a dodá na domí předsedové vlády a zdravotním prostředků. Pan Božovan vládí, jsem jedním z takzvaných českých otců, kteří podali stížnost Evropskému soudu pro lidská práva ve Štrasburku proti českému nazvanému právnímu státu. Mou stížnost Štrasburský soud projednává přednostně a v současnosti vyzval českou vládu, aby se tomu vyjádřila. Podle informací ze sdělovacích prostředků byla rozrůstající se kauze zločinného spolčení kolem soudce krajského soudu, se na Valeřího Berky obvinila také správce konkurzní podstaty firmy Tema Marta Čihákova. Zřejmě jde o advokátku Ludmila Čihákovou ze sídla Ústí, Masarykova 43. Tam vystupuje zároveň jako zástupkyně manželky Radky Patrové v některých civilních soudních věcech a také jako její obhájkyně ve věcech trestních. V nich je trestně stíhána nebo jsou vyšetřována podezření ze spáchání trestných činů. Obdobný věc zastupuje také matku mé manželky Marie Hampovou a jeho manžela Josefa Hampa. Uvedené věci však nejsou projednávané, vyšetřovány řádně, provázejí různé podvody a nezákonnosti ze strany příslušných osob. Skrze něž jednají příslušné státní struktury, což důvod podezření, že příslušné osoby mohou být advokátkou či nějakou uvolněny a skonfikovány nebo s ní aspoň bez započinu zločině spolčeny. Nezajímá vás si konkrétní věci. Za prvé věc, kolem Čísky nad Labem 18P, 114 2000. Řízení a úpravu výchovy jména nezatěnového člena Lukáše Patery je ministrický úpravy předběžným opatřením tak, že jsou oprávněny se svou stíkat každý sudý týden od soboty 9 hodin do 18 hodin. Toto předběžné opatření trvá na mážena neplní a se nami nepředává. Soud je proto povinné řízení o výkladu rozhodnutí k plnění úžené povinnosti donutit prostředky podle ustanovení paragrafu 272 a 273 o SŘ, což ukládání pokud a nebo užitete na mluvu upraveného styku. Od roku 2002 věc projednává soudkyně Jindrhana Vondráčková, tato soudkyně pod tehdy aktuální bezprostřední rozhodnou kárné řízení usnesení číslo 211 na 11.9.2003 uložila na manželce pokutu ve výši 30 800 Kč, avšak dále je řízení o výkonu rozhodnutí nečinná. Ačkoliv se mi písanými výzvami se na 13.10. a 15.12.2003 srozumitelně upozorňovala na pokračující standardní mažení mého styku se synem manželkou a na její povinnost pokračovat řízení o výkonu rozhodnutí, která vyplývá z právních předpisů. Soudkyně Vondráčková neplní své povinnosti jenom ve skutečnosti, že dne 15.6.2004 podal ministr spravedlnosti návrh na její kárné potrestání a nepřipomínala kárný senát rozhodnutí Vrchního soudu v Praze. Podle paragrafu 2 počátku soudní řádu pak je tady tedy citován zákon, to nebudu číst. S tím, že teda je zákon o povinnosti soudu řádně vykonává rozhodnutí, tuto povinnost soudkyně Vondráčková neplní. Dává toto podnět zahájení trestního stíhání advokátky Jindry Marty Čihákové a soudkyně okresního soudu Jindry Marty Vondráčkové pro důvodné podezření do spáchání trestných činů, zločinného spolčení, přijímání úplatku a podplácení, zneužívání pravomoci veřejného činitele a dalších trestných činů na prospěch Radky Paterové. Za druhé, porušování mezinárodního paktu o občanských a politických právech. Podle článku 10 ústavy tohoto tzv. Právního státu jsou mezinárodní smlouvy o lidských právech a základních svobodách bezprostředně závazné. Ve svém názoru číslo 946/2002 dne 25.7.2002, který byl například opakovaně publikován i ve vládní zprávě o stavu lidských práv a usnesení Rady pro lidská práva, vyslovil výbor pro lidská práva a vlastně závěr, že mým právům podle článku 17 a 2 Mezinárodního paktu občanských politických práv nebyla poskytnuta účinná ochrana, a že článek 17 plus článek 2 tohoto paktu je můj neprospěch porušován, a to nemluvené tím, že pokuty uložené mrženě řízení o výkonu rozhodnutí nebyly ani plně vymáhány, ani nahrazeny dalšími opatřeními. Výbor pro lidská práva ve svém názoru dal českému právnímu státu, takzvaně právnímu státu, dal na vědomí, že v souladu s článkem 2 odstavec 3 písmena a Mezinárodního paktu občanských a politických práv je stát povinen poskytnout účinnou ochranu, která by zahrnovala opatření zajištění okamžitého prosazení nařízení soudu týkající se mého styku se synem. A že stát je rovněž povinen zabránit podobnému porušování zákona o hodnotnosti. Dopisem Ministerstva spravedlnosti od TSV 116/2003 23.4.2003 jsem byl informován, že vládní zmocněnec pro zastupování tohoto razového právního státu před Evropským soudem pro lidská práva
předsedkyně okresního soudu Ústí nad Labem Josef Studničkov uvedeném na vzoru informoval a důrazně upozornil na nutnost skutečně efektivně řešit mou věc. Dopisem ze dne 20.7.2004 mě předsedkyně okresního soudu Ústí nad Labem Studnička informovala, že na základě jeho pověření uzavřela vymáhající úřednice s mou bylou na mnohodu o tom, že jedinou výraznou pokutu, kterou ve výši 30 800 Kč dostala za 13 let, otevřená místnímu všem dosud vydaným soudům rozhodnutím o styku se synem, bude po 500 Kč splácet dalších 6 let. Znamená to tedy, že předsedkyně Studničná jako příslušná struktura státní správy soudu jménem tohoto tzv. Právního státu otevřeně pokračuje porušování mezinárodního paktu o občanských a politických právech a to přesně tím způsobem, který uvedl výbor, pardon, který vedl výbor politická práva a ostatní názorů. Pro úplnost doplňuje, že má žena s naším dítětem právě každoročně právní imunitu či při jiných cestách v zahraničí, čímž každoročně odvolňuje v té době možné termíny maxiku ze syna. Peněz má tedy dost pochopy dost a mě bylo obratem zvýšené výživné až 450 Kč, takže jí pokud to ve skutečnosti splácím sám. Jakého hovatství na technický zvuk a kreativ se ještě dočkám. Dávám toto podnět zahájení trestního stíhání advokátky Čihákové, vymáhající úřednice okresního soudu Ústí nad Labem Lenky Bláhové a předsedkyně okresního soudu Ústí nad Labem do Studničné, to důvodné podezření ze spáchání trestného činu zločinného spolčení, přijímání úplatku a podpásení zneužití pravomoci veřejného činitele a dalších trestných činů, tím, že podezřela Studničná komisa vymáhající úřednici Bláhovou, uzavření dohody s radkou Patrem o splácení pokuty o možné řízení velkého rozhodnutí a tím pokračují manažerské tzv. Právního státu v porušování mezinárodního paktu občanských a politických právů neprospěch. Za třetí, věc okresního soudu Ústí nad Labem 489/94. Okresním státním zastupitelstvím Ústí nad Labem byla u mě neznámé hodné podána obžaloba na Marii Hamplovou, matku jeho manželky pro trestní čin civilní odpovědi. Okresním soudem Ústí nad Labem byl této věci vydán trestní příkaz. Příslušná soudkyně magistra Hejnková, tedy ve smyslu 314 EU odstavec 1 trestního řádu, vzala skutkový stav spolehlivě prokázaný opatřenými důkazy a rozhodla o mě obžalovat. Proti trestnímu příkazu podala obžalovaná odpor soudkyně Hejnková byla tedy podána spojená hlavní učení a to co nejrychleji. Rychlost projednání věci soudkyně Hejnkovou však byla tak úžasná, že nebytný význam došlo do celé věci promlčení. Hlavní učení bylo nařízeno poprvé až v roce 1997, přičemž soudkyně Hejnková prokazovala pozoruhodnou nemožnost dostat obžalovanou soudu či alespoň do oči předvolání. Hlavní učení 9.9.1997 se obžalovaná milostivě dostala teprve poté, co na základě mého upozornění na možnost podání trestního oznámení na soudkyni odmítla telefonicky prosil předseda okresního soudu Ivana Jakubu Čihákovou. V jiných věcech soudkyně Hejnková obžalovanou soudu za rok 1992. Například podle rozpisů projednávaných věcí projednávala dne 20.6.1997, což byl jeden z jejich malých pokusů o hlavní učení, ještě věc spisových značek, které jsou zde uvedeny, čímž pochybuji, že už jen se jednalo o věci vazební. Dne 9.9.1997 byla tedy trestní věc proti obžalované Marie Hamplové projednána v hlavním učení. Spolu s obhájkyní obžalované Čihákovou zabezpečovala obhajobu rovněž přítomna státní zástupkyně samotná soudkyně Hejnková. Velmi zájemné součinnosti věci člově zamlžili a své úsilí sporně na přelet pouze přičinovému konstruování končící okolností, nikoli také řádného zjištění skutkového stavu a ke přelevému objasnění těch věcí, které si činné prospěch obžalované. A jak to ukládalo bez výjimky pro případ obžalované Hamplové, závazné dostanou úpravy tomu a ustavu do trestního řádu. V rozporu předchozí obžalovou a předchozí trestní příkazem v situaci, kdy nedošlo k žádnému změně skutkových okolností, byl stále na skutkový podán návrh trestní obžaloby, šlo přitom o jediný její aktivní dozorovaný spolek, který byl hlavně činný. A soudkyní bylo zproštění obžaloby rozhodnuto. Na základě neznámých důkazů a na základě dalších podezřelých okolností celého případu a vztahu soudkyně Hejnkové k věci a zúčastněným osobám jsem podal 16.9.1997 okresnímu státnímu zastupitelství Ústí nad Labem písemnou výzvu k podání odvolání předmětné věci. Tato výzva byla pochopitelně ignorována a takhle 13.1.1997 došlo k nabytí právní moci rozsudku ze dne 9.9.1997. V průběhu se na hlavní zvýšení provádily další nezákonnosti, když se soudkyně Hejnková zdržovala přestát se hlavní zvýšení v jednací síni po samotné státní zastupkyně a obhájkyni obžalované Čihákovou. Zatímco další přítomné osoby na výzvu předsedy soudkyně jednací síni musely opustit. Takovou nezákonnost potvrdil písemně předseda okresního soudu ve sdělení ze dne 14.12.1997. Soudkyně Hejnková se navíc i podle sdělení předsedy okresního soudu dopustila dalšího poklesku, kdy se mi snažila neoprávněně zakázat pořízení zvukového záznamu k udělování ručení, dávat se věděla jistě proč, a navíc se kupila odpovědnou osobní majetek. Předseda okresního soudu rovněž připustil, že kromě uvedených poklesků soudkyně Hejnkové došlo ve věci i k průtahnému řízení, což soudkyně také vyřešilo. Za zmínku stojí také skutečnost, že kromě ručení 19.19.97 jsem jako svědek vůbec předvolán nebyl. Kromě svědeckou výpověď soudkyně Hejnková operativně vyložila mou přítomnost.
Dá se tedy, že především proto, aby byl možná připomenout jedna písní průběhu, zřejmě předmluvaná jedna spravedlnost. Na základě mého podnětu podání stížnosti pro porušení zákona ve zpřešovala Jundr Marie Kráňová, tak se zapustí na mladu, pochopitelně bezvýsledně. Já mám toto podnět zahájení trestního stíhání a opravdu do Marty Čiňákové, jsem chtěl trestního soudu Ústí nad Labem. Mlk Rehnicové blíže neučené stáhne na stupčině OSZ Ústí nad Labem a stáhne na stupčině OSZ Ústí nad Labem Jundr Kráňové. Pro důvodné podezření ze spáchání trestního zločinu spolčení, přijímání úplatku a podplácení, nadržování, zneužívání toho svěřeného činitele a dalších trestních činů. Ve prospěch na rozsouzení a nepotrestání obžalované Marie Hampole v trestní věci 489/94. Tak, na čtvrté věc okresního soudu Ústí nad Labem 481/94. Dne 20.11.1994 byla okresním státním zastupitelstvím Ústí nad Labem podána obžalovanou manželku pro spáchání trestného činu maření více úředního rozhodnutí podle paragrafu 171 odstavec 3 trestního zákona. Manželku obhajuje Jundr Čiňáková a věc pod SPZ 4.181/94 projednává soudkyně OS Ústí nad Labem Milena Jednoková a to než 10 let bez rozhodnutí. Opakovaně jsem podávala stížnost a proto je řízení, aby zabránili do promlčení trestného činu opakovaného předseda obecně tomu sdělovat, že stížnost je oprávněná a že bude sledovat, aby se zabránili dalším neodůvodněným průtahům. Vzhledem ve stíhacím průtahům je zřejmé, že soudkyně Jednoková možnost posoudit nechce a jedna tak obdobně, jako v případě vyšší uvedené rady za účasti stejné vrátky neúspěšně a obdobným způsobem neodsoudila její matku. Věc provází obdobné nezákonnosti. Protokol ohledně ničení dne 16.9.1997, které se konalo až čestě před vypršením promlčecí lhůty, je zřejmé, že soudkyně Jednoková opět nezákonně se panáky komunikovala se státním zástupcem. Podle paragrafu 11 odstavec 1 jednoduchá pro okresní a krajské soudy není přípustné, aby se kromě soudu pro soud, což opravdovalo opravdu nějaký okresní státní zástupce Anděl, nikdo další zrušoval jednací síní před dovolání věci. Porušoval také má právo poškozeného vyhodování se poučovací podrobnosti a znemožnění uplatnění mého práva podat návrh na náhradu škody před zahájením dokazování, tím, že mi vykázala v jednací síně. Dále mě nepravdivě informovala Lorna Polner, když zcela zjevně úmyslně zamlčela, že podle ustanovení paragrafu pana odstavce 2. jí citovaného paragrafu 36 instrukce Ministerstva spravedlnosti ČR 38.93, kterou se vydává vnitřně kancelářský řád, se pro zástupce orgánu péče o děti a zástupce poškozeného, tedy pro poškozeného samého, jestli se zastupuje sám, vyhradí spolek umístění vedle stolu pro státního zástupce, pokud není zůstatek místa u stolu státního zástupce. Zákonný odkaz tady. Neposlední řadě třeba uvést, že tato věc je jako poškozenému soudkyně dokládám, že nezákonně zavadilo na hřím dospisu a teprve po mém trestu uznávání toto umožnilo. Dávám to podně zájem přesně stříhání advokátky Čiňákové a soudkyně odpřesního soudkyně Pavlena Grejnokové pro důvodné podezření ze spáchání trestní činu zločinem, spolčení přijímání výplatků a poplácení zneužívání toho svěřeného činitele, nadužování a dalších trestních činů ve prospěch neosouzení a nepotrestání na podřemované rady Patrové trestní věci o lesku se bylo 4.81.94. A konečně za pátek, obžalovala mou manželku pro spáchání trestného činu maření výkonu úředního rozhodnutí podle paragrafu 170. odstavec trestního zákona doby od prosince 1997 do srpna 1998 byla okresním státním zastupitelství Ústí nad Labem podána okresnímu soudu dne 11.1.1999. Obžalovala obhajovala Jundra Čiňáková. V průběhu dalšího pohledu projednávání se před soudem byly provedeny veškeré dokazy, které jednoznačně spáchání trestného činu prokazovaly. Před ukončením věci se však 14.2.2001 příslušná soudkyně Jundra Chlápková s projednáním věci vyloučila, takže po její předání jinému soudci Ludvík Peřichovi mělo podle zákona výkonu projednání, kde se však nestalo, nebylo mi soudce trestní stíhání okamžitě zastavil se stupněním důvodněním, že trestná činnost pro manželky není společensky nebezpečná. Poznámka podle ustálené judikatury českých soudů je uvedený trestní čin vysoce společensky nebezpečný nebo druhým způsobem narušuje základní rodinné vztahy. Má manželka tento trestní čin vytrvalé páchá až do roku 1994 a nečinnou státní stupňů proti jejím zločinům odsoudil i výbor politická práva OSN. Ze strany soudních orgánů už mluvíte také o rozumném svobodu. Usnesení ČR 2.6.99 ze dne 14.2.2001 o vyloučení původní soudkyně Chlápkové nebylo řádně doručeno stranám trestního řízení. Závodce mé obviněné manželce státního zástupci mé osobě poškozeného. Tím bylo porušeno ustanovení paragrafu 31 odstavec 2 trestního řádu. Usnesení proto nenabylo právní moci a nový soudce Peřich jemu, že byla předána, nebylo právním činění žádná rozhodnutí, na proč trestní stíhání zastavovala. Já vám budu plně trestním stíhání advokátky Jundr Marty Čiňákové, soudního trestního soudu Ústí nad Labem Jundr Ladislavy Páskové
A soudce téhož soudu mě bylo hodně tehdy pro důvodné podezření spáchání trestného zločinu v počinu, přijímání prostva po plášení, zneužívání pravomoci veřejného činitele, nadržování dalších trestných činů ve prospěch na odsouzení a na potrestání obžalované jako patrové trestního celotrestního soudu Ústí nad Labem 26/99. Takže to byl ten podnět v té podstatné části, která se týká věci. Teď budu číst tak jsou asi tak, že jste se vydal a pokračoval. Je to pořádku. Takže, pozvání na českou konferenci veřejného podání vysvětlení z 18.8.2004. Dne 26. srpna o 10 hodin uspořádal před budovou krajského soudu v Ústí nad Labem městskou konferenci pod názvem Soud zločina spočiní normou výkonu práva v Ústí nad Labem, odhalení souvislostí mezi jednou z osob obviněných z roku 2000 zločina spočiní vnějšího soudu do Jiřího Berky a zločinu místních právních strukturách v mé věci. Zřejmě bude trestní oznámení proti konkrétním osobám v místních strukturách státní policie, státního zastupitelství a soudu pro podezření ze zločinného spolčení s místní advokátkou Jiřího Martou Čiátovou. Na tuto českou konferenci vás k veřejnému podání vysvětlení, kdo jsou soudci a státní zastupitelství v Ústí nad Labem v rámci práva českých lidí nebo zločinců a jakým způsobem je osobně a vámi řízená státní struktura naplňuje ty závazky soudu tzv. Právního státu při ochraně mých práv, zaručených mezinárodním paktem o občanských a politických právních porušování podstat policie před dvěma roky Výbor pro lidská práva OSN. Protože mi dnes pan Gosovi čistě byl, protože tam nezakládá spustnou podstatu, která byla patřila na vašem jednání, pane Žovaní. Takže teď jsou tady nějaké dva výstupy mediální z té tiskové konference, když jsem tady myslel, že bych nečetl, přečetl, ale nakonec se tím teda odmluvilo a trošku nadále po dokazování. Takže máme tady z internetu výtisk zpráva ČTK. Otcové protestovali před ústředním soudem proti zločinu v justici. ČTK vydává před zprávě toto. Ústí nad Labem 26. srpna ČTK. Čtyři otcové s transparentem s nápisem spravedlnost dětem dnes protestovali před budovou ústředského krajského soudu proti údajné zločinnosti a proti zákonnosti práce některých soudců. Stěžovali si také na pomalost při vyřizování sporů o děti a nespravedlnost při přidělování dětí do péče. Zmocněné združení spravedlnosti dětem Luboš Patera, který na místě vysvětloval své názory novinářům, podezřívá některé osoby z ústeckého soudu státního zastupitelství a policie ze zločinného spolčení a brání úplatků. Zástupci těchto orgánů se protestů nezúčastnil a jejich vyjádření se ČTK nepodařilo získat. Předseda krajského soudu Kohoutek je podle jeho sekretářky na služební cestě a předsedkyně okresního soudu doktorka Sudišlava Romanova. Patera se soudí už 13,5 roku u svého syna. Případ nejprve řešili soudci z Kladně, poté v Praze a nyní Ústí nad Labem. Po několika nejúspěšných jsem se vrátil na výbor politická práva při OSN. Výbor soudu rozhodl uložit pokutu mé ženě, která mi neumožňovala styk se synem. Pokud to výši 30 800 korun, kterou má zpátky 6 let, však platí ne. Soud mi teď obratem zvýšil výživné, popsal Patera. Advokátka paní Patera Marta Čáková je stíhána za nespravedlnost při konkurzu spojeného s kauzou ústeckého soudce Berky. Zločinné spolčení okolo Berky tak přesahuje běžné případy a zasahuje také do mého sporu úřadu Patera. Trestní oznámení, které Patera dal policii 16. srpna, se týká advokátky Čihákové, státní zastupkyně Evy Vašičkové, Marie Kájenové, Vesel Zemidové a soudců Hejdukové, Fáskové a Kořicha. Dále se spáhají trestnou zločinnou spolčení, přijímání a vedení odpadku, zneužívání pravomoci veřejného činitele Patera, podezřívá na vyšetřovatele a čtyři další lidi z policie ČTK se nepodařilo kontaktovat. Tak teďka budu říct článek z Magazínu 27.8.2004. 13. roku se soudí, se mi Patra soudí, o svého syna Lukáše. Tomu je dnes v 15. roce, kterého prakticky vůbec nepoznal, a hodně toho postoji. Patra starší neskupený z prací krajského soudu pustí na Labem a na některé pracovníky už se podal trestní oznámení. Syna vítá rovně za 14 dní, mojí výsledka ale ke mně vypestoval nenávist, proto jsou naše setkání krátká a pro mě velmi smutná. Mezi dveřmi mi Lukáš pouze oznámil, že se mnou být nechce ani kam se mnou nepůjde, pak se dveře zavoukl, mluví Patera. Patera případ řešil jednej prvé soudce v Plně, poté v Praze a nyní pustí nad Labem. Po několika neúspěších jsem už obrátil na výbor pro lidská práva při OSN. Výbor soudu nařídil uložit mé ženě, která mi neumožňovala si vysvětlet pokutu 30 000 korun. Ústecký soud ale Paterovi ženě umožnil splácet pokutu po 500 kontrakt 5 let. Navíc mi soud obratem zvýšil výživné kolo 450 korun, takže možná tu pokutu na tom nějak neusítí volit do Patera. Nešťastný otec prozírá některé zanotelky soudu státní zastupitelství a policie za zločinné spolčení a brání výplatku. Zločinné spolčení okolo Betera, že se ve běžné případě zasahuje také do mého sporu úvodu Patera s tím, že škoda trestní oznámení na 11 lidí z soudců, státní zástupců a pracovníků policie. Včera Patera spolužil s dalšími třemi asi na situace, jak on uspořádal krátký protest s úborou krajského ústeckého soudu. Muži rozstáhli transparent na tom spravedlnost dětem a stěžovali si na pomoc při vyzývání svých sporů o děti.
92% služeb přidělí dítě do péče matky. Když se nám rozhodne dítě samotce ani nepůjčovat, je pro odsud naší zemi velmi obtížné se domoci práva. Přišel si jeden z působujících Vladimír Maršálek. Tak, co jsem teda psal, abychom z toho, já jsem si vypsal na papír ty listiny, které budu číst a nechal jsem v kanceláři. Takže já teď přeruším hlavně ničení, aniž byste se museli zdalovat, prostě v tomu jednat, jako nebudem. Můžete se bavit, můžete se tady procházet, jako prosím, že to se někde. A já říkám, já teda ještě budu učit některé listiny, aby se mi případně nahralo. Rozhodnutí bude samozřejmě vydáno, vyneselo, kde se máte odůvodnilo. Já tady mám usnesení, na čele usnesení, čele 98-99. Ten spis, říká se tady toho chlapka nedoučení, toho rozhodnutí doučení, já jsem měl fyzicky k dispozici, ale vrátil jsem, že jsem nepovažil za nutné provádění dokazování. Nicméně teda ve spise to usnesení je s tím, že po té, co soudkyně vyloučila, tak dala referátor pokyn o naléhavém učení a předložit posudkyni soudu k dalšímu rozhodnutí. Čili nebylo to skutečně ani referováno, nebo doručováno účastníkům, to je pravda. Pak jsem něco zajímavého viděl na číslo listu 129. No, tak teď dál. A jsme to opět než si udržel, že OFT, tím, že teda se nepřestala osobou, nemá to žádný záznam, rejstříku. Teď 253, ano, co to je. Takže podstatná část usnesení čelo 253 až 254. Je to usnesení ústavního soudu, je to odmítnutí ústavní stížnosti tím, že se to týká mé. Ona pokuty 30 tisíc a nějaké ty drobné, kdy teda jsou konstatovat, že už paní Paterová, stěžovatelka, permanentně nerespektuje rozhodnutí obecných soudů, ukládání pokud stěžovatelce v dávném případě se prostě jako země neúčinné, protože se efekt prostě ztrácí v důsledku dohromady pokuty na plnění měsíčních splátkách, to je názor ústavního soudu. 297. Takže dopis BCZ čilo 297 až 298. Tak státní zástupce, vrchní státní zastupitelství Jindrk Libor Grigáry vám píše, naprosto sdílím vaše rozhořčení, ať již nás značně vypravíme a znovu postupy celého soudu, které rozhodovaly na uvedení pokud Macerace Paterové za neuskutečené styky nezatělal s vámi, či napíš téměř desetiletými soudutary postupu okresního soudu v Ústí nad Labem. Ten dopis je 27.9.2004. Který ústav dnešního dne nerozhodl o žalobě, která byla v Novomoravskou Paterovou pro trestní čin na řídí výkonu úředního rozhodnutí podána 22.24. Popsaná nečelství trestního soudu v Přinadovi se tak podle mého názoru rozhodným způsobem odrazila a na tom, že Radka Paterová vykonatelné rozhodnutí o ústavě skutku s nezletím dlouhodobě ignorovala i nadále s ním neřídí. Pokud by totiž byla Radka Paterová za toto nežádný čas potrestána, to zajistavit další umaření výkonu soudního rozhodnutí z výstra nedokázalo. V tomto směru je třeba chápat i výše změněné stanovisko výboru pro lidská práva v roce 2008-2002. Přípis ČO 229 3.8.95 vám psal tehdejší předseda, respektive místo předseda, který jsem soudu pustí na Mabrem. Lze konstatovat, že jde o průtajem vyřizování věci, jedná se toho trestného činu maření obviněná Paterová. Nicméně situace na trestním oddělení zdejšího soudu v podstatě nemůže řešit nalezení věci bez průtahu.
Projednání vaší stížnosti s tímto soudcem bylo sděleno asi po projednání, že hlavní vyšší úřad rozhodl ještě v tomto roce. A tak dále. A teď to je prakticky všechno. Takže já jsem provedl trestné důkazy, které jsem považoval za podstatné. Pane Ušovaní, vy jste do toho spisu doložil vaše listiny, já se ptám, protože se s tím musím nějak procesně vypořádat. Trváte na to, abych tím provedl dokazování. Pak, když budete, já to musím formálně zamítnout usnesení, pak, když na tom to nebudete, tak to musíte rozhodovat. Není to úplně jedno, protože to ukazuje na nějaký postoj. Já musím samozřejmě se trvat na těch návrzích, protože se nemohu si zbavovat možností prokázat svůj nevinu. Pouze bych ještě připomněl nebo zdůraznil, jsem předložil soudu i zvukový záznam té tiskové konference. A ten si myslím, že je velice důležitý, protože nejde o to, že bych chtěl zdržovat soud nebo veřejnost, které se jejich přítomností si velice vážím, ale jde o to, že hned v první větě té obžaloby jsem hrubě osočen, že jsem údajně na tiskové konferenci před přítomnými novináři hrubě urážel a pomlouval okresní soud, jeho soudce a advokátku Čihákovou. Takže jestliže toto bez důkazu státní zástupce tvrdí, tak já naopak navrhuji provedení důkazu, abych prokázal svůj nevinu, že jsem nikoho hrubě neurážel, ani okresní soud, ani nepomlouval, ani jeho soudce, ani advokátku Čihákovou. A teď jenom mimo moji řeč panu státnímu zástupci vypadl nějaký lísteček, tak na to upozorní, jestli tam třeba nemá soupis nějakých jiných hříchů nebo případně výpočet mého navrhovaného trestu. To už necháme panu státnímu zástupci. Já to jsem se vrátil na sobě. Státní zastupitelství nenavrhovalo první důkaz. A prokázání toho, že jste měl spáchat to, co se vám pan zavěl, uděláte si z té konference, tak k tomu jsme vyslechli ty, kteří tam byli. No, pan Viktora a pan Matěj, jak se jmenoval, z toho výhledy Mruče. Takže ti o tom nesvědčili, že byste to tam hrubě urážel. Soudce, ale jinak ten důkaz samozřejmě můžeme provést, takže já v podstatě to vše. Já na něj musím zrhávat, jak už si myslíme. Takže napíšeme. Děláte usnesení. Návrh na provedení důkazů listinami. Čárka, které kvůli řízení. Do spisu založil obžalovaný. Čárka se zamítá. Čárka stejně jako návrh OSZ na provedení technických důkazů. Čárka, které jsou dále uvedeny. Uvedeny po obžalobě. Tak jo, tak se to zkusíme pustit. Já jsem ale obávám, jestli nebudeme k tomu muset udělat technickou přestávku. Protože my to nebudeme, my jsme to ještě nedělali. Takže ani když jste se teda zavolali, my se zkusíme zavolat 5-4, jestli pan Mikulec se nevzpravil. Až tak, jo.